Omlouvám se za výkony dnešního fotbalového zápasu. To se asi nějak zvratlo, ale Vojtíšková bába tam je. Už vyhrává 1-0, takže musíme ji dorovnat. 1-1. Vojtíšková bába rozehrává. To nemá balón. Tak jo, máme balón. A je to 2-1. Tak jo, rozehrávají. On se mi to nelíbí. Rony, co děláš? Rony, ona nám dá góla? Možná jo. Jo, počkat. Ne, nedala. Nech mi to, já to odkopnu, Rony. Tak jo, Rony dělal blbosti, tak jsem to musel stopnout. No. No jo. Já to teď stopnu. Tak jo, máme roh. Ježiši, ne, bába dá góla. Bába má futbalon. Ne, 3-2. Nebo, jo, 3-2. Nebo 2-2. Napište mi to do komentářů. Asi jo. Ale tak dáme góla. Jednoduchý. Co? Asi jo. Tak jo, je po poločase. Já jsem to totiž ten celý poločas stopl. Ne! 3-3. Jo, 3-3 to je. Rony, běž! No, jo! Tam to je. 4-3. Takhle to bylo zápas s venkankou. Bába má doskok. Ronalde, co děláš? Ronalde, běž. Ježiši, jsi to pokazil. Ty to... Ne, to bude 4-4. Potom už se předvedeme. Jak to vyhrajeme s Ronym, že? Jak to vyhrajeme? Já jdu tam. Ty hezky, Rony. Jsi král. Asi fakt budeš v tom týmu. Stopl jsem to, protože to jste nemohli vidět. Nezapomeňte dát like a odběr, ale ještě zápas nekončí. Co jsi děláš, Rony? Ježiši, Rony. Fotbal je... Ne! 4-4, proč jsem to dělal? Zápas skončil a rozhodujou penalty. Tak jo, kopu penaltu, Rony asi už nemá zájem a já kopu a dávám to. Jo. A teď já chytám, jak to můžu chytnout s mobilem. Rony, běž do obrany. Ne, teď zase kopu já. To je jedno, hlavně někdo musí nedat a ten, kdo to nedá, tak pokazí tomu týmu. Tak jo, kopu. Jo, 6-5. Na penalty 2-1. Tak jo, penalta báby. Jo, Rony, vyhrali jsme! A toto je z dnešního zápasu vše. Nezapomeňte dát like a odběr a čau.